Mělky, tonky. Zdravím vás lidi a nežděn. Takže pohledají. Zdravím lidi o něco, že tady jdu jíst Veggie Burger, který mám z Megramu. Veggie Burger a já to... Tak pěkný kuzeň. Bude v pohledu nějaké suché asi. Karaně. Jo. Jednou chuť. Vypadá dobré. Pečený salátik. Tak nevím, jak to dneska mám. Ale bude to už na pohled. To vidí, ne? Jo. Jabučka. Dobrý Veggie Burger. Dobrý Veggie Burger parádně odstraný. Tady to takto vynikají tým. No. Popočka, tortka. To je má. To třetičko. Tam třetí Veggie Burger. Můžete vidět, že je pepř. Jak je Veggie Burger. Já se za ní jdu jíst pepřem. No. Tak no. Jsem si spokojen. Docela zastíněn. Tak jsem nechal ten hamburger před noc. To chtěl ležet a to jsem se druhý den ještě v prátku a dobré. Dobré a chudám. Veggie burgery od McDonaldu jsou vynikající a nemají chybu. Jsou vynikající hlavně. A tam nejsou my. Tam jsou rajčata. McDonald nějaký čas měl. Ale tu sezónu, že tam měli jeho hamburgery. A doma má. Jde to si párkrát na. Takže jako... Mám rád hamburgery, takhle ty Veggie burgery, že to není karbonátek z hlubová. A že to je se zajímavou. Zajímavé restaurance to je. Ohrané květáky, ohrané zajímavé. Chutá dobré. Dobře. No mám. Proto vidí program vynikající. A si nám vykřek. Dobrý den, člověče. Pojde se. To mě zase dělá. Dobrý. Bykrk. Dobrý bykrk. Jsem si dal oliže. Bykrk oliže.
Takže je to fakt nec. No, nevím. To je čata, jako to je taková dobrota. Devičátka, srdcíčko. Vynkající, ale. To fakt půjde. Dobrý vědí, bude není vynikající, nemůžu, no. To kolečko rečete. To je fakt pohodička. Úplně na jedna pane. Já poslím mám až zase bylinka. Já vím třeba, že s prvou pustou se nemojí a já to budu nadpůjdět. Nadpůjdám. Kusok se nevšíte. A půjdem rád, že to baví půjdání. Já půjdem, protože to vypadá. Protože půjdem, ale to prostě vypadá. To je úplně sama ty slova. Jsem půjdem. Zvědět hranášek. Jo, to spadlo. Slunečnicu na somínku. No, ještě už sníz. Mají rádi andulky, svojí seringa. To je v tom vegiburgeru. Jsou v tý strohance, jak je ten vegiburger. Ten by tu větu zahynul. Jak je ten vegiburger mě balaný. Tak. Veggie burger se skládá z hrášku, s paprikou oranžovým a žlutým. A s cibule. Vynikající. Nemá chybu. Nemá chybu teda. Takže to být klub. Dobrý vegi brně. Speciální papírek, tady to není s nějakým vzkazem pro budoucí generace. To je kakulička papíru. Ale to je co, ano. To je obálový výběr, když jsem zmuchlán. A kdo jsi ještě výběr? Taky přeji. Nebo jste si jen.
to už všechno není. Víte, to jsou teď minerály už tady. Taký burger ještě necháme. Budeme ještě tady další traktor. Budu poslat nějaký trik myšlet jiný. Takže to bude fakt mazet. Protože chci skládat hudbu, budu skládat hudbu v Audacity. Tak se to těším. Na skládání hudby v Audacity. Uskar Breaker, Wicked Breaker Massive. Takže se mu slyším. A ten další track. Wicked byl dobrý, to jsem se hezky posunil. Kdyby to skládání půjde samo. Takže se na ten track těším. A vy se těšíte lidi na ten track ten? To bude luxusní, no. To bude luxusám. To bude prostě brzy. Bude to track o... Bude to o... Definitivní tvarok. Definitivní tvarok. Delfíní kytičky, jako elfí kytičky, tak delfíní kytičky. No. Tam bylo ještě Shagutspěl. Shagutspěl. Ale ještě uvidím. Asi bych tam dělal něco jako Mlýny s pozivem. Mlýny, jo, s pozivem, to by bylo dobrý, jo. Co bych tomu však mohl dát, tak to se ještě něco najde, zatím mám takhle tři věci aspoň nějaký, že to bude už to lepší lahitost těch klidně. Zase prostě vytvoří nějaký volení, jo. No, to bude prostě něco. A prostě mi to bojí skládat, to úplně stačí. Já jsem když skládal feci z Pro 7. Budu, a to bylo hodně v pohodě. A jestli Pro mě bavil, a Audacity taky fajn. A ten feci z Pro to prostě hezky, jo, no, jako a... Audacity taky hezky, jo. A bude se to jako program není špatný. A co já jsem chtěl, tak to, že by... No, měl bych teda aspoň to udělat teda podaně. Já bych to chtěl udělat. A to tohle, že bych si tady tak nějakou temperaturu, jak tam třeba nějaký sampler ještě, co jsem si přijel z domova, kde jsem byl předtím. Takže to si chci zapojit. Ještě někam tam. Musím myslet, kam je nám. Ale... No, pokud jde o tom, že ta... No, potřebuji kabel, že jo, jako, abych to mohl zapojit. Tak ještě nevím, co bude dávat. Ještě bude třeba jeden sample, který se nám tady na stůl, tak co bude prostě tam zapojit. Co tam zapojím a... Zapojím a... No tak... Tak si pošli nahrát zvuky aspoň a budu moc tvořit na hudbu. A to řím Breaker. Já radši ne. Iky tyky, Breaker vlastně. Dál pak... No ale potřebuji, když si počítač ještě, abych se mohl zapojit, abych to měl vůbec nahrávat. Protože mám počítač a on tam plný disk, co je?
Protože ten, zapomně, já nevím, kde se tam vzali ty data prostě a nemůžu najít to umístění, odkud bych to vzal prostě dato pryč, jo. Ale, takže ono jako, když jde o to, že tam jde rokem, budu mít čistý počítač a pak prostě začnu řešit ty sampery a nějaké ty další věci, jo. Já jsem vám chtěl začít dělat už na dalším albu pomalu, takže se budu připravovat Round. Tady proto album, na kterém budu dělat, a tady to album se bude jmenovat. Ono to skladba to může být, takže může spát ještě to předchozí alba, nebo to dalšího. Myslím, ty budu dělat a to se bude jmenovat, jo. Videos Pro. Jo, jako Google's Apple. Ano, to je, ty Google's Apple jsou dobrý, jo, že oni můžou to rozšířenou realitu. A to rozšířená realita na rozšířený hlavu se tak necítím na blíčích a oni ty lidi super tím kochají, ale no a jako hra budoucnosti, že jo, to je jako, nebo prostě je to legrace, no. Můžete to dělat vy, budete sám sobě, to víte mě, to z toho vznikne. Zkázat frachta, lík, když krájím kůře, co mi na hamburgerek budu frachta. No, jako dobrá, jako nějaký frachta. Tady ten se má nějaký psychický fraktálek, no, breakor, no, fraktuře přímo, že jo, má nějaký čirý, čistý jídlo, nechce, no. Když to amen, a je to ta svatost, že jo, ten holy magic, prostě. No, se jako s breakerem to nemá zpřejet, já třeba poslouchám jinou hudbu a lidi, když mě poslouchajte jenom můj breaker, mě raději nebo. Já budu se skládat prostě, co půjde. A bude to malec. Musím na zvořen těším. Vědno. Tak. Mě tady zatápí nějakýma jabkama, letě, jo, bude. A budu skládat prostě o vizualizacích, o fraktách. Parapro videos pro třeba zas, to je dobrá ce. A to je to jako to Apple to parapro. Ne jako parapro, že jako papír na zadek prostě. Asi kupovat to je tě, jak zas můžu na tato ťáku to je, protože to je fakt pořád. A Amen a Membrank, no, já si třeba říkám, kdy pro seba není nějaký jako Unibrank, to byl jako nějaký život, já nevím, úplně Steampack, třeba, spíš, no, ale to byl nějaký Unsteampack. S tím pekám. Anche jako křížel s tu kapkou. To je egyptský znak. A amen. To je prostě, když jsem řekl amen. Tak je. Mio. Jo, mio pros. Tak jsem třeba chtěl skládat Amen, kde je jako to Amen Shed. A ne jako Amen Cherry. To byla menší jedna. Ale to prostě takový jako znovuzrození, když jako něco vzniká, něco jako mizí, na obránce, když něco jako zaniká, něco vzniká. Jako prostě jste jako když Fénix postane z toho plamenu. Tak.
tak Felixu hrál, jo. Úplně. Já v tom obrázku, to je jako magickou bytost. No, k tomu tracku na obrázku jako magickou bytost. A já režim si s vámi budu muset rozloučit. Prodička. A teď komentář na Ricky Harvey, já uskládám ten track konečně. Takže to se připravil za album. Pana plnou zprávu, už vidíte jabka. Desolator Apples. No. To asi už budu hrát na moje týnkovi. Budu poslouchat Báca, zkoupačce. Takový, já radím, že samozřejmě budu muset lidi rozloučit. Už si sami dělá rozloučím. Tak si mi tady šu za to bus. Já teď jim měřím lidi komentáře, jaké mi myslí, šu za to bus. Super, kámo. Pane plvinou s prvnským. Я больше не шашу. Шашу. Я больше не знамен. Я больше не знамен. Я, что меня еще зовут. Ой, что меня рыжу, что меня. Я не знамен. Субскай.